potřeba pracovníků na tom trhu je doopravdy značná. Dneska, jestli se nemýlím, taky nezaměstnanost i vlastně ve východních částech Pardubického kraje klesá na téměř historická minima, která zde nebývala. V pondělí 25. ledna se v centru Fabrika Svitavy uskutečnila první přehlídka zaměstnavatelů. Pilotní akce by měla pomoci pozitivnímu vývoji trhu práce na Svitavsku a dát rodičům i jejich dětem reálnou představu o možnostech dalšího uplatnění u konkrétního zaměstnavatele v regionu. Přehlídka byla určena především žákům 8. a 9. ročníků a pořádala ji Krajská hospodářská komora, Svitavský úřad práce, Pardubický kraj a město Svitavy. My sami budeme dneska monitorovat, jak celý průběh této akce bude vypadat a myslím si, že to bude i pro nás poučením, jak i do budoucna tuto přehlídku nastavit. Proto i vám předem děkuji za jakoukoliv zpětnou vazbu, která by nám právě napomohla k tomu, abychom přehlídky této formy mohli realizovat a skutečně, aby napomohli i tomu, že těch absolventů, kteří jdou studovat školu, kde poté nemají žádné uplatnění, bylo co nejméně. My vedle toho děláme burzy škol, kde jsou vyprofilovány jednotlivé školy, ale chtěli jsme to právě spojit s potenciálními zaměstnavateli zde v regionu, jak říkal pan starosta, aby tím regionem vlastně procházela jakási nit vzdělání a zaměstnání, ale opět v tom regionu, aby se nám region Svitavska nevylidňoval a ty děti, ty studenti, ty žáci, kteří absolvují jednotlivá školská zařízení, anebo i vysoké školy, se sem vrátí. Proto ta myšlenka takto vznikla. Samozřejmě budeme rádi, pokud ten sál bude praskat ve švech, jak říkal pan starosta, je to pilotní projekt, nicméně těsně v závětří, těsně za vámi jde hospodářská komora s tímto projektem společně s námi v Ústí nad Orlicí, kde podobné setkání proběhne zítra dopoledne. Tady jsme vám přinesli ukázat část naší produkce. Například tady vidíte některé pivovary. Kromě stánků velkých firem ze Svitavska a ze sousedních měst se na přehlídce prezentovaly také střední školy a nejen ty místní. Střední průmyslová škola textilní v Liberci si nachystala módní přehlídku prací svých studentů. Kolekce oblečení pro zimní sporty nedávno získala první místo v soutěži Mladý módní tvůrce v Jihlavě a vznikala ve spolupráci s textilní firmou Svitav Svitavy.